3, 2, 1, jeď. Pravá 2, levá 1, 60, levá 3, 30, pravá 5, levá 4, dlouhá, 30, pravá 2, 40, levá 1, pravá 4, řízni, levá 2, 50, levá 2, utáhne, přes horizont, dlouhá, levá 2, 50, levá 1, do, přes horizont, 30, pravá 4, levá 1, pravá 1, a, levá 5, pravá 4, dlouhá, levá 4, 60. Levá 1 a pravá 1, 40, levá 7, 40, pravá 2 a levá 1, 50, pravá 7, 100, přes horizont. Levá 1, 40, pravá 2, 30, levá 1, 30, pravá 2, dlouhá, přes horizont a levá 3, pravá 2, levá 2, 50, levá 3, pravá 1, levá 3, 30, pravá 2, 40, pravá 1, utáhne, pravá 2, neřeš, 40, levá 4, utáhne, levá 4, pravá 1, 30, pravá 1, 30, pravá 2, levá 1, 50, pravá 1, 40, pravá 1, levá 1, 30, levá 2, pravá 3, 40, levá 1, pravá 2, a, levá 3, levá 2, a, pravá 4, pravá 2, levá 3, pravá 2, a, levá 1, 60, levá 3, 30, pravá 2, 30, pravá 2 a levá 3, řízni, 30, pravá 1, 30, pravá 4, levá 2, pravá 1, levá 1, zúží a pravá 3 a levá 2, jeď rovně, 100, přes horizont, do, levá 1, 40, levá 3, 40, pravá 2, 50, pravá 1, 50, pravá 7, 50, levá 1, 30, levá 7, pravá 2, do, přes horizont, a, levá 1, a, pravá 2, 30, levá 3, 60, pravá 1, 60, levá 3, a, pravá 7, 30, levá 5, dlouhá, pravá 4, dlouhá, 120, levá 7, 50, pravá 1 a levá 3, 40, pravá 7, 50, levá 1 a pravá 1, 30, pravá 3, 30, levá 1, 30, levá 7, 30, pravá 7, 60, levá 2, 30, pravá 1 a levá 7, 30, levá 1 a pravá 3, levá 3, 50, pravá 1, utáhne a pravá 3, levá 3, dlouhá, 60, drž se vpravo, do, přes horizont, opatrně, do, pravá 1, levá 3, 30, pravá 7, 30, pravá 4, 40, levá 2, pravá 1, 50, pravá 3, 30, pravá 1 a levá 2, utáhne, levá 3 a pravá 2, cíl.
3, 2, 1, jeď. Levá 3, řízni, 100. Pravá 1, levá 5, neřeš. Pravá 1, levá 2, pravá 2, levá 3, dlouhá, 100. Pravá 1, pravá 5, neřeš, 50. Pravá 1. Levá 3, levá 1, pravá 3, řízni, levá 3, řízni, 40, most, pravá 4, řízni, 60, pravá 3, pravá 3, dlouhá, 80, levá 3, řízni, pravá 4, dlouhá, levá 4, dlouhá, pravá 5, utáhne, most a skok, levá 2 a pravá 2, levá 3, 80, skok, možná, pravá 6, neřeš a levá 6 a pravá 6, neřeš, levá 1, levá 4, dlouhá, 30, přes horizont, levá 1, tři, dvě, jedna, jeď. Levá 3, řízni, 100. Pravá 1, levá 5, neřeš. Pravá 1, levá 2, pravá 2, levá 3, dlouhá, 100. Pravá 1, pravá 5, neřeš, 50. Pravá 1, levá 3, levá 1, pravá 3, řízni, levá 3, řízni, 40, most, pravá 4, řízni, 60, pravá 3, pravá 3, dlouhá, 80, levá 3, řízni, pravá 4, dlouhá, levá 4, dlouhá, pravá 5, utáhne, most a skok, levá 2 a pravá 2, levá 3, 80, skok, možná, pravá 6, neřeš a levá 6 a pravá 6, neřeš, levá 1, levá 4, dlouhá, 30, přes horizont, levá 1, pravá 6, rozšíří, 80, levá 3, pravá 3, levá 3, přes horizont a pravá 2, přes horizont a levá 1, cíl.
3, 2, 1, jeď. Levá 3, pravá 1, díratý, 200. Přes horizont, brzda, brzda, levá 7, 140. Pravá 7, 250. Levá 2, 140. Levá 3, dlouhá, full. Pomalu, přes horizont, levá 3, dlouhá, konec pro brzdi, pravá 7, 140. Levá 3, dlouhá, utáhne, pravá 4, mínus, levá 7, pravá 2, dlouhá, dlouhá, 250. Levá 4, pravá 7, otevře, pravá 4, 50, levá 3, krátká, 140. Levá 3, full, 120. Pravá 3, dlouhá, full, 180. Brzda, brzda, levá 7, pravá 3, 100. Levá 3, full, 120. Levá 1, 140. Levá 2, 80. Brzda, brzda, pravá 4, dlouhá, konec utáhne, přes horizont, levá 6, řízni. Pravá 4, řízni, full, 180. Pomalu, levá 4, dlouhá, kopne, 100, pravá 2, pravá 3, dlouhá, rychlá, 120, levá 4, dlouhá, rychlá, 180, levá 3, krátká, 100, brzda, brzda, levá 5, pravá 2, 180, pravá 3, dlouhá, rychlá, konec utáhne, pravá 4, dlouhá, 180. Brzda, brzda, levá 3, utáhne, levá 6, 100. Pravá 5, utáhne, levá 2. Pravá 2, pravá 3, dlouhá, full, neřeš, levá 2, brzda, pravá 4, řízni, 100, brzda, brzda, levá 6, řízni, pravá 5, řízni, 70. Levá 1, pravá 2, levá 2, dlouhá, 150. Přes horizont, levá 3, dlouhá, full, pomalu, pravá 2, brzda, brzda, přes horizont, levá 5, řízni, pravá 3, řízni, 60, levá 2, pravá 1, 250, klikaté, levá 2, full, 400, klikaté, pravá 3, dlouhá, přes horizont, full, levá 2, pomalu, brzda, levá 4, levá 2, pravá 2, 120, brzda, brzda, pravá 7, 70, levá 4, přes horizont, 100, brzda, brzda, pravá 3, levá 5, řízni, 140, brzda, levá 3, pravá 7, 160. Brzda, brzda, levá 7, 120. Levá 3, pravá 3, full. Pravá 3, full. Levá 2, pravá 2. Brzda, levá 4, krátká, 100, levá 4, rychlá, pravá 3, levá 7, 80, pravá 2, dlouhá, 100.
2, dlouhá, brzda, brzda, pravá 7, levá 2, 80. Brzda, levá 4, utáhne, most, 100. Přes horizont, 150. Pravá 2, 100. Levá 4, neřeš, rychlá. Cíl. Tři, dvě, jedna, jeď. Pravá 2, levá 1, 60. Levá 3, 30. Pravá 5, levá 4, dlouhá, 30. Pravá 2, 40.
levá 1, pravá 4, řízni, levá 2, 50, levá 2, utáhne přes horizont, dlouhá, levá 2, 50, levá 1, do, přes horizont, 30, pravá 4, levá 1, pravá 1 a levá 5, pravá 4, dlouhá, levá 4, 60. levá 1 a pravá 1, 40, levá 7, 40, pravá 2 a levá 1, 50, pravá 7, 100, přes horizont, levá 1, 40, pravá 2, 30, levá 1, 30, pravá 2, dlouhá, přes horizont a levá 3, pravá 2, levá 2, 50, levá 3, pravá 1, levá 3, 30, pravá 2, 40, pravá 1, utáhne, pravá 2, neřeš, 40, levá 4, utáhne, levá 4, pravá 1, 30, pravá 1, 30, pravá 2, levá 1, 50, pravá 1, 40, pravá 1, levá 1, 30, levá 2, pravá 3, 40, levá 1, pravá 2 a levá 3, levá 2 a pravá 4, pravá 2, levá 3, pravá 2 a levá 1, 60, levá 3, 30, pravá 2, 30, pravá 2 a levá 3, řízni, 30, pravá 1, 30, pravá 4, levá 2, pravá 1, levá 1, zúží a pravá 3 a levá 2, jeď rovně, 100, přes horizont, do, levá 1, 40, levá 3, 40, pravá 2, 50, pravá 1, 50, pravá 7, 50, levá 1, 30, levá 7, pravá 2, do, přes horizont a levá 1, a pravá 2, 30, levá 3, 60, pravá 1, 60, levá 3 a pravá 7, 30, levá 5, dlouhá, pravá 4, dlouhá, 120. Levá 7, 50, pravá 1 a levá 3, 40. Pravá 7, 50, levá 1 a pravá 1, 30. Pravá 3, 30, levá 1, 30, levá 7, 30, pravá 7, 60. Levá 2, 30, pravá 1 a levá 7, 30, levá 1 a pravá 3. Levá 3, 50, pravá 1, utáhne a pravá 3, levá 3, dlouhá, 60, drž se vpravo, do, přes horizont, opatrně, do, pravá 1, levá 3, 30, pravá 7, 30, pravá 4, 40, levá 2, pravá 1, 50, pravá 3, 30, pravá 1 a levá 2, utáhne, levá 3 a pravá 2, cíl.
3, 2, 1, jeď. Levá 4, krátká, otevře, 180. Brzda, brzda, levá 4, krátká, 70. Brzda, brzda, pravá 3, levá 5, pravá 3, dlouhá, full, 80. Pravá 3, krátká, 60. Přes horizont, 100. Levá 2, pravá 3, full, pomalu. Levá 2, utáhne, levá 3, přes horizont, 150. Brzda, brzda, levá 5, přes horizont, 70. Brzda, brzda, levá 5, pravá 7, 120. Levá 2, přes horizont, pomalu. Pravá 4, rychlá, levá 2, 200. Brzda, brzda, přes horizont, pravá 6, minus, levá 3, řízni, 60, levá 5, 50, levá 3, pravá 4, řízni, 120. Brzda, brzda, pravá 6, minus, levá 5, řízni, přes horizont, levá 2, dlouhá, utáhne. Levá 3, 60, levá 5, řízni, 40, pravá 3, přes horizont, 100. Brzda, brzda, levá 5, utáhne, 100. Brzda, brzda, pravá 6, řízni, levá 3, 80, pravá 3, přes horizont, full, otevře. Levá 3, neřeš, přes horizont, full, 120, pomalu. Pravá 4, přes horizont, levá 2, přes horizont, 100. Brzda, brzda, pravá 6, 80, levá 1, dlouhá. Přes horizont, 200. Brzda, brzda, levá 5, přes horizont, 160. Levá 2, 250. Levá 3, full, pravá 1, brzda, brzda, přes horizont, jeď rovně, levá 3, pravá 3, levá 1, levá 3, minus, přes horizont, pravá 4, dlouhá, přes horizont, pravá 3, full, levá 2, levá 3, levá 2, přes horizont, pomalu, levá 3, řízni, přes horizont, pravá 4, krátká, přes horizont, 80, levá 3, dlouhá, rychlá, přes horizont, levá 2, minus, pravá 2, pomalu, přes horizont, 100, brzda, brzda, pravá 5, neřeš, přes horizont, 150, přes horizont, brzda, brzda, levá 4, minus, pravá 7, 140. Pravá 1, 200. Pravá 2, dlouhá, přes horizont, 160, pravá 3, řízni, full, 160, brzda, brzda, pravá 4, řízni, plus, 180, brzda, brzda, levá 5, 300. Levá 3, dlouhá, full, 100, pravá 2, levá 3, neřeš, krátká, 120, levá 1, 120, pravá 1, 100, levá 2, dlouhá, přes horizont, brzda, brzda, pravá 3, pravá 4, nevypouštěj, přes horizont, brzda, brzda, pravá 5, neřeš, 80, levá 6, neřeš, 60, pravá 4, dlouhá, 200, brzda, levá 4, utáhne, 140, pravá 4, řízni, full, 140, přes horizont, 300, brzda, brzda, levá 6, řízni, přes horizont, 150, přes horizont, 180, levá 1, dlouhá, brzda, brzda, levá 5, řízni, 100, pravá 2, levá 2, 250,
2, dlouhá, 160, přes horizont, brzda, brzda, levá, 5, 140, přes horizont, 180, levá, 2, přes horizont, full, 180, pravá, 2, dlouhá, přes horizont, pravá, 3, full, krátká, levá, 1, přes horizont, pravá, 2, dlouhá, 140, pravá, 3, full, dlouhá, 80, levá, 2, přes horizont, pravá, 2, full, 140, brzda, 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 levá, 6, kope, 300, pravá 1, přes horizont, 150, brzda, pomalu, pravá 3, pravá 4, neřeš, 100, levá 4, dlouhá, pravá 3, full, přes horizont, 120, pravá 1, 120, levá 2, přes horizont, 100, levá 2, brzda, pomalu, levá 4, krátká, pravá 2, brzda, pravá 4, přes horizont, krátká, brzda, přes horizont, pravá 5, 60, přes horizont, 80, pravá 2, 70, přes horizont, 100, brzda, brzda, přes horizont, levá 7, 80, brzda, brzda, pravá 7, 160, přes horizont, 120, přes horizont, levá 3, full, pravá 3, full, dlouhá, cíl, tři, dvě, jedna, jeď. Levá tři, řízni, 100. Pravá jedna, levá 5, neřeš. Pravá jedna, levá 2, pravá 2, levá 3, dlouhá, 100. Pravá jedna, pravá 5, neřeš, 50. Pravá jedna, levá 3, levá 1, pravá 3, řízni, levá 3, řízni, 40, most, pravá 4, řízni, 60, pravá 3, pravá 3, dlouhá, 80, levá 3, řízni, pravá 4, dlouhá, levá 4, dlouhá, pravá 5, utáhne, most a skok, levá 2 a pravá 2, levá 3, 80,
skok, možná, pravá šest, neřeš, a, levá šest, a, pravá šest, neřeš, levá jedna, levá čtyři, dlouhá, 30, přes horizont, levá jedna, pravá šest, rozšíří, 80, levá tři, pravá tři, levá tři, přes horizont a pravá dvě, přes horizont a levá jedna, cíl. Tři, dvě, jedna, jeď, levá tři, pravá jedna, díravý, 200, přes horizont, brzda, brzda, levá 7, 140, pravá 7, 250, levá dvě, 140, levá tři, dlouhá, full, pomalu, přes horizont, levá tři, dlouhá, konec pro brzdi, pravá 7, 140, levá tři, dlouhá, utáhne, pravá 4, minus, levá 7, pravá dvě, dlouhá, dlouhá, 250, brzda, levá 4, pravá 7, otevře, pravá 4, 50, levá 3, krátká, 140, levá 3, full, 120, pravá 3, dlouhá, full, 180, brzda, brzda, levá 7, pravá 3, 100, levá 3, full, 120, levá 1, 140, levá 2, 80, brzda, brzda, pravá 4, dlouhá, konec utáhne, přes horizont, levá 6, řízni, pravá 4, řízni, full, 180, pomalu,
dolů. Levá 4, dlouhá, kope, 100, pravá 2, pravá 3, dlouhá, rychlá, 120, levá 4, dlouhá, rychlá, 180, levá 3, krátká, 100, brzda, brzda, levá 5, pravá 2, 180, pravá 3, dlouhá, rychlá, konec utáhne, pravá 4, dlouhá, 180, brzda, brzda, levá 3, utáhne, levá 6, 100, pravá 5, utáhne, levá 2, pravá 2, pravá 3, dlouhá, fůl, neřeš, levá 2, brzda, pravá 4, řízni, 100, brzda, brzda, levá 6, řízni, pravá 5, řízni, 70, levá 1, pravá 2, levá 2, dlouhá, 150, přes horizont, levá 3, dlouhá, fůl, pomalu, pravá 2, brzda, brzda, přes horizont, levá 5, řízni, pravá 3, řízni, 60, levá 2, pravá 1, 250, klikaté, levá 2, fůl, 400, klikaté, pravá 3, dlouhá, přes horizont, fůl, levá 2, pomalu, brzda, levá 4, levá 2, pravá 2, 120, brzda, brzda, pravá 7, 70, levá 4, přes horizont, 100, brzda, brzda, pravá 3, levá 5, řízni, 140, brzda, levá 3, pravá 7, 160, brzda, brzda, levá 7, 120, levá 3, pravá 3, fůl, pravá 3, fůl, levá 2, pravá 2, brzda, levá 4, krátká, 100, levá 4, rychlá, pravá 3, levá 7, 80, pravá 2, dlouhá, 100, pravá 2, dlouhá, brzda, brzda, pravá 7, levá 2, 80, brzda, levá 4, utáhne, most, 100, přes horizont, 150, pravá 2, 100, levá 4, neřeš, rychlá, cíl. Tři, dvě, jedna, jeď, pravá 2, levá 1, 60, levá 3, 30, pravá 5, levá 4, dlouhá, 30, pravá 2, 40, levá 1, pravá 4, řízni, levá 2, 50, levá 2, utáhne, přes horizont, dlouhá, levá 2,
50, levá 1, do, přes horizont, 30, pravá 4, levá 1, pravá 1 a levá 5, pravá 4, dlouhá, levá 4, 60. Levá 1, levá 1 a pravá 1, 40, levá 7, 40, pravá 2 a levá 1, 50. Pravá 7, 100, přes horizont. Levá 1, 40, pravá 2, 30, levá 1, 30, pravá 2, dlouhá, přes horizont a levá 3, pravá 2, levá 2, 50, levá 3, pravá 1, levá 3, 30, pravá 2, 40, pravá 1, utáhne, pravá 2, neřeš, 40, levá 4, utáhne, levá 4, pravá 1, 30, pravá 1, 30, pravá 2, levá 1, 50, pravá 1, 40, pravá 1, levá 1, 30, levá 2, pravá 3, 40, levá 1, pravá 2 a levá 3, levá 2 a pravá 4, pravá 2, levá 3, pravá 2 a levá 1, 60, levá 3, 30, pravá 2, 30, pravá 2 a levá 3, řízni, 30, pravá 1, 30, pravá 4, levá 2, pravá 1, levá 1, zúží a pravá 3 a levá 2, jeď rovně, 100, přes horizont, do, levá 1, 40, levá 3, 40, pravá 2, 50, pravá 1, 50, pravá 7, 50, levá 1, 30, levá 7, pravá 2, do, přes horizont a levá 1 a pravá 2, 30, levá 3, 60, pravá 1, 60, levá 3 a pravá 7, 30, levá 5, dlouhá, pravá 4, dlouhá, 120, levá 7, 50, pravá 1 a levá 3, 40. Pravá 7, 50, levá 1 a pravá 1, 30. Pravá 3, 30, levá 1, 30, levá 7, 30, pravá 7, 60. Levá 2, 30, pravá 1 a levá 7, 30, levá 1 a pravá 3, levá 3, 50, pravá 1, utáhne a pravá 3, levá 3, dlouhá, 60. Drž se vpravo, do, přes horizont, opatrně, do, pravá 1, levá 3, 30, pravá 7, 30, pravá 4, 40, levá 2, pravá 1, 50, pravá 3, 30, pravá 1 a levá 2, utáhne, levá 3 a pravá 2, cíl.
3, 2, 1, jeď. Levá 4, krátká, otevře, 180. Brzda, brzda, levá 4, krátká, 70. Brzda, brzda, pravá 3, levá 5, pravá 3, dlouhá, full, 80. Pravá 3, krátká, 60. Přes horizont, 100, levá 2, pravá 3, full, pomalu, levá 2, táhne, levá 3, přes horizont, 150. Brzda, brzda, levá 5, přes horizont, 70. Brzda, brzda, levá 5, pravá 7. 120. Levá 2, přes horizont, pomalu. Pravá 4, rychlá. Levá 2, 200. Brzda, brzda, přes horizont. Pravá 6, minus. Levá 3, řízni, 60. Levá 5, 50. Levá 3, pravá 4, řízni, 120. Brzda, brzda, pravá 6, minus, levá 5, řízni přes horizont, levá 2, dlouhá, utáhne, levá 3, 60, levá 5, řízni 40, pravá 3, přes horizont, 100, brzda, brzda, levá 5, utáhne, 100, brzda, brzda, pravá 6, řízni, levá 3, 80, pravá 3, přes horizont, full, otevře, levá 3, neřeš, přes horizont, full, 120, pomalu, pravá 4, přes horizont, levá 2, přes horizont, 100, brzda, brzda, pravá 6, 80, levá 1, dlouhá, přes horizont, 200, brzda, brzda, levá 5, přes horizont, 160. Levá 2, 250. Levá 3, full. Pravá 1, brzda, brzda, přes horizont, jeď rovně. Levá 3, pravá 3, levá 1, levá 3, minus, přes horizont, pravá 4, dlouhá, přes horizont, pravá 3, full. Levá 2, levá 3, levá 2, přes horizont, pomalu, levá 3, řízni, přes horizont, pravá 4, krátká, přes horizont, 80, levá 3, dlouhá, rychlá, přes horizont, levá 2, minus, pravá 2, pomalu, přes horizont, 100, brzda, brzda, pravá 5, neřeš, přes horizont, 150, přes horizont, brzda, brzda, levá 4, minus, pravá 7, 140, pravá 1, 200, pravá 2, dlouhá, přes horizont, 160, pravá 3, řízni, full, 160, brzda, brzda, pravá 4, řízni, plus, 180, brzda, brzda, levá 5, 300, levá 3, dlouhá, full, 100, pravá 2, levá 3, neřeš, krátká, 120, levá 1, 120, pravá 1, 100, levá 2, dlouhá, přes horizont, brzda, brzda, pravá 3, pravá 4, nevypouštěj, přes horizont, brzda, brzda, pravá 5, neřeš, 80, levá 6, neřeš, 60, pravá 4, dlouhá, 200, brzda, levá 4, utáhne, 140, pravá 4, řízni, full, 140, přes horizont, 300, brzda, brzda, levá 6, řízni, přes horizont, 150, přes horizont, 180, levá 1, dlouhá, brzda, brzda, levá 5, řízni, 100, pravá 2, levá 2, 250, přes horizont, full, levá 2, dlouhá, 160, přes horizont, brzda,
brzda, levá 5, 140. Přes horizont, 180. Levá 2, přes horizont, full, 180. Pravá 2, dlouhá, přes horizont, pravá 3, full, krátká, levá 1, přes horizont, pravá 2, dlouhá, 140, pravá 3, full, dlouhá, 80, levá 2, přes horizont, pravá 2, full, 140, brzda, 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 levá 6, kope, 300. Pravá 1, přes horizont, 150, brzda, pomalu, pravá 3, pravá 4, neřeš, 100, levá 4, dlouhá, pravá 3, full, přes horizont, 120, pravá 1, 120, levá 2, přes horizont, 100, levá 2, brzda, pomalu, levá 4, krátká, pravá 2, brzda, pravá 4, přes horizont, krátká, brzda, přes horizont, pravá 5, 60, přes horizont, 80, pravá 2, 70, přes horizont, 100, brzda, brzda, přes horizont, levá 7, 80, brzda, brzda, pravá 7, 160, přes horizont, 120, přes horizont, levá 3, full, pravá 3, full, dlouhá, cíl, thanks.